Dneska vám budu vyprávět příběh o jednom ježkovi, který nenáviděl Vánoce. A byl to Sonic. A Tails pozval všechny na vánoční přespávání. Ale tento ježek nenáviděl Vánoce hlavně kvůli události, která se mu přihodila v minulosti. Vůbec mu to neulehčilo, když se jeho kamarád Tails rozhodl uspořádat vánoční přespávání. Dostal jsem ponožky. Každý rok jedny a ty samé ponož. No tak nestojíme tu, pojďme rozbalit dárky. Ticho buď, kazíš mi scénář.